Peu bizarre ce bel, hein. Oh la honte, oui là. Tohle nějak to vypadalo u mě. U safe, když jsem je teď končistil víceméně stejně. Až na to, že já tam měl samý KSV, ještě navíc spoustu KSVKček a místo desítek. Jo, KSVKčka, těch jsem měl asi 15 nebo 16 a převážel jsem je taky v tom SUVčku předtím. Ještě zásobníky jsi nevzal. No, protože je nemám kam dát. Prostřední slot je plný. Ne, u nákladňáku ne, já nemám nic prostřední, ale zbraně, já mám u sebe zbraně a nemám to. Už tady bylo. Tak jo. No. A už jsem fakt, ale no, tak jo, no. Jenom když převážíme. Kluci, nejde bude mykat věci, on za servery úplně v prdeli. Myslím, že na mě za chvilku něco spadne, myslím, že je čas odsaď vypadnout.